Jako každý měsíc se společně vydáváme za vědou, výzkumem i výzkumníky. Začíná zářijová česká věda. Dnes uvidíte. V reportáži se podíváme na výzkum látky potenciálně zastavující nádorová onemocnění. V cyklu Víte, že? Vám představíme našeho nejvíce ohroženého ptáka. V medailonku vám pak představíme vesmírného geologa doktora Petra Brože. A v naší sérii Co s námi bude? Se podíváme na sucho v povodí Dyje. Mohly by být mitochondrie v rakovinných buňkách klíčem k léčbě nádorových onemocnění? Na to se podíváme v dnešní první reportáži. Rakovina prsu patří mezi českými ženami k nejčastějším zhoubným nádorovým onemocněním. Lékaři u nás každý rok diagnostikují přes 6 000 nových případů. Tým profesora Neužila se zabývá právě tímto onemocněním. Zabýváme se molekulární biologií nádorových onemocnění. Chceme pochopit určité zásadní principy, které proč nádorové buňky tvoří nádory. A po pochopení těchto některých principů na základě nových znalostí bychom chtěli navrhnout, nebo se snažíme navrhnout nová protirakovinná léčiva. To, co nás zajímá v rakovinné buňce, jsou mitochondrie, či takové malé orgány, organely, dá se říct, které zajišťují energii, ale mají řadu dalších funkcí. K tomu, aby nádor mohl růst, tak se musí nádorové buňky zdvojovat. Každá buňka prochází takzvaným buněčným cyklem a na jeho konci se rozdělí na dvě dceřinné buňky. Každému dělení zároveň předchází zdvojení DNA, aby tak každá dceřinná buňka nesla její dědičnost. A aby se mohla zdvojovat, potřebuje právě mitochondriální funkce. Na základě toho našeho výzkumu jsme dokázali, nebo jsme mohli navrhnout nějaké látky, které právě působí na mitochondrie. A jedna z těchto látek, které se taky už probíhá medializace určitá, ta látka se jmenuje MitoTAM a momentálně je v klinickém testování na pacientech s nádorovými onemocněními a my se těšíme, že do konce roku budeme znát, budeme mít nějaké dobré poznatky o této látce a vlastně tím se jakoby určitým způsobem uzavře jakýsi kruh, dá se říct, že ten základní výzkum, který chceme dělat a snažíme se dělat na poměrně vysoké úrovni, myslím, že se nám to daří, nebo se k tomu blížíme, nějakým způsobem přenést do praxe. Výzkum, který byl testován na myších, prokázal, že při podávání látky MitoTAM došlo u většiny myší k zastavení nádoru a u některých i k vyléčení. Zdali bude tato látka fungovat i na lidech, ukáží až výsledky z klinické praxe. Věděli byste, jaký je náš nejohroženější pták? A víte, že už jich je jenom posledních 100 párů? Nevíte? Tak se to teď dozvíte v našem cyklu Víte, že? Síček obecní. Drobná sovička velikosti kosa a žhadličky. Živí se především drobnými hlodavci, hmyzem, ještěrkami, žábami nebo hady. Jeho výskyt zjistíte především během jarních měsíců podle typického hlasu, kterým se samečkové vytrvale ozývají a který připomíná táhle stoupající půjt. Toto volání bylo v lidových pověrách často vykládáno tak, že síček volá duši umírajícího. Pojď, slyšíte? Přitom v dávných dobách ve starověkém Řecku doprovázel bohyni moudrosti Aténe. V současnosti patří mezi nejohroženější druhy ptáků v České republice. Ačkoliv ještě na začátku minulého století byl uváděn jako naše nejběžnější sova, během posledních 60 let byl zaznamenán jeho výrazný populační pokles, což je důsledkem masivní ztráty jeho přirozeného biotopu.
V současnosti se jeho celková populace na území České republiky odhaduje na méně než 100 párů. Víte, co je to vesmírný dozimetr? Na začátku července byla na oběžnou dráhu kolem Země vyslána družice Sokrat R, k jejímž přístrojům patří i dozimetr z Ústavu jaderné fyziky Akademie věd. Dozimetr umožňuje detekovat částice kosmického záření a zjišťovat i případnou dávku, které by byly kosmonauti na oběžné dráze vystaveni. V září nezapomínejme na významné dny zaměřené na ekologii. 16.9. je Mezinárodní den ochrany ozónové vrstvy a 22. nás čeká Světový den měst bez aut. Doktor Milan Janda z Entomologického ústavu Akademie věd spolu se zahraničními kolegy z výzkumného centra v Nové Gvineji dokončili expedici zaměřenou na studium hmyzu na ostrově Bougainville. Týmu se jako jednomu z prvních podařilo nalézt mnoho unikátních druhů mravenců a dalšího hmyzu. Také zjistili, že jeden z invazivních mravenčích druhů, který je původně z Ameriky, na Bougainville způsobuje masivní vymírání původních druhů mravenců a dalších bezobratlých. Ačkoliv je tento mezi obyvatelstvem neblaze proslulý druh, na ostrově již 20 let nebylo podniknuto nic proti jeho šíření a zmírnění následků na místní zemědělství a biodiverzitu. Výzkumný tým proto nyní pracuje s místními obyvateli a organizacemi na prevenci jeho šíření. Jak se zkoumají sopky na Marsu? V dnešním medailonku vám představíme odborníka na sopečnou činnost ve vesmíru, doktora Petra Brože. Já se v rámci Geofyzikálního ústavu Akademie věd věnuju výzkumu sopečné činnosti napříč sluneční soustavou, s tím, že se převážně věnuju výzkumu sopek na povrchu Marsu. Vemte si, že pro mě je věda asi něco, jako když někdo čte detektivku. V detektivce samozřejmě vám ten příběh někdo předepsal, takže vy postupně, jak čtete stránky, tak vám postupně přihrává jednotlivý dílky skládačky. A na konci vy si třeba tipnete, kdo je vrahem. A ta věda je vlastně na podobném principu. Vy máte na začátku nějakou plochu na hraní, když to řeknu takhle. Vy si vyberete nějaký ten aspekt, který byste chtěli zkusit zkoumat a postupně odhalujete ty jednotlivý kamínky, které vám dávají dohromady ten příběh. A vy se vlastně snažíte vymyslet nějaký příběh, kdy na konci dopadnete toho svého pachatele, v mém případě nějakého geologického procesu, který třeba způsobil vznik nějaký hory, který můžete na povrchu Marsu vidět. Já jsem se dostal k vědě v podstatě náhodou. Já jsem, dřív než jsem byl vědcem, tak jsem byl wikipedistou. Velká výseč těch textů, který jsem tvořil, tak vlastně cílili na výzkum vesmíru. Když jsem takhle působil na Wikipedii několik let, tak mi napsal jeden z wikipedistů, jestli bych náhodou nechtěl jet na stáž do německého úřadu pro letectví a vesmír, že on tam zrovna je. Mě to téma prostě tak nadchlo, že jsem si řekl, jo, to by mě bavilo dělat celý život, tak jsem se rozhodl, že vlastně nastoupím na doktorát, začnu pracovat na geofyzikálním ústavu a budu se věnovat právě výzkumu sopečné činnosti na Marsu a na jiných tělesech. Věnuju se velice rád a docela často popularizaci, protože si myslím, že je vlastně strašně důležitý, aby jsme my jako vědecká obec byli schopni výsledky našeho bádání předávat dál. Tohle je stroj, kterým, nebo s kterým těho pomocí jsme schopni vysvětlovat, čemu se odehrává uvnitř naší země. Ta věda je tak strašně specializovaná a vyžaduje tak vlastně velký objem znalostí. Valná část společnosti těm výsledkům pak nerozumí, takže se snažím psát vlastně články do různých časopisů, snažím se s kolegami vyrábět různé edukativní pomůcky, ať už se jedná třeba o vystřihovánky, kdy si z papírového modelu můžete udělat vlastní sopku, subdukci, nebo jsme vyrobili flašné deskové tektoniky. Výjima aktivit, které jsou spojené s mojí prací, tak se ve svém volném čase věnuju jak vlastně aktivistické činnosti, se vlastně snažíme vytvářet nějaký prostor ve vesnici, kde žijí, proto aby si lidi mohli potkávat, společně dělat nějaké projekty a vlastně se spolu podílet na tom životě v obci. Podle mě
se nedá úplně rozlišovat otázky od laického publika od studentů, protože oni jsou často dost podobní. Není nic těžšího asi než učení stoupnout si prostě přes studenty a začít mi něco tvrdit, protože samozřejmě po chvilce se ozve otázka proč. Proč tomu tak je? Vy zpravidla víte odpověď na první proč, často vymyslíte i na druhý proč, ale třetí, čtvrtý proč už je vlastně na hranici vašich znalostí. Takže každá otázka je právě skvělá v tom, že vás nutí si vlastně rozšiřovat záběr vašich znalostí. Jak sucho ovlivňuje povodí řeky Dyje a co s tím můžeme dělat? Na to se podíváme v dalším díle naší série Co s námi bude? To je sucho. CzGlobe, neboli Ústav pro výzkum globální změny, je ústavem Akademie věd České republiky, který vlastně před 10 lety vznikl na základě programu operačních fondů Evropské unie. Cílem je pokusit se vlastně věnovat se problematice globální změny. Stále nám tady visí ten otazník, jestli to, co teď prožíváme, je nějakou epizodou, nebo je to trvalý trend, že to je, bych řekl, zásadní otázka. Česká republika má tu nešťastnou situaci, že k nám žádná voda nepřitéká. My akorát prostě, my jsme skutečně střecha Evropy, my jsme totálně závislí na srážkách a na schopnosti krajiny nejen využít, ale řekněme i udržet ty srážky v krajině. Nás teď čeká obrovský problém, pač odumírání lesů je skutečně masivní. To znamená, že nám se tady objeví obrovské množství těch holých ploch, že jo, po té vytěžení, což budou vlastně místa vlastně dalšího ohřevu. Program SUA, který vlastně se zabývá udržitelností vody v krajině, v tomto případě teda povodí Dyje, kde by se mělo nějakým způsobem vlastně zaměřit se na problematiku. Program dostupnosti vody pro obyvatelstvo. Fungování ekosystémových služeb v krajině taky, že velmi závislých na tom, jestli voda bude nebo nebude. Co já si na tom programu vlastně nejvíc cením, je to, že se vlastně snažíme teď vytvářet to konzorcium, které bude opravdu velmi, velmi široké, že ho vědou počínaje, až s prominutím tím kohoutkem ve vaší domácnosti konče. Máme nádherný příklad, bych řekl, vodohospodářsky zvládnuté krajiny, a to je Třeboňsko. Ta soustava rybníků, že jo, v totálně bažinaté krajině udělala to, co udělala, že jo, úžasný. Nikdo už se ani z nás neuvědomí, že to je umělá krajina vlastně, že? Tou alfou omegou tak je to podle mého názoru změna hospodaření v krajině. Malá políčka, oddělená těmi remízky. Ta krajina je mnohem plastičtější. My jsme vlastně do té krajiny vlastně jako vytvořili monotématické bloky. Na druhé straně samozřejmě to nese sebou obrovský riziko, jestli se prostě budeme umět domluvit. Vemte si na jedné straně, my budeme prostě tomu farmáři říkat, měl by si snížit rozsahu svých pozemků, vklínit do těch pozemků, já nevím, remízky a takové ty záchovné prvky, když on má základní dotační program, který souvisí s velikostí a rozměrem jeho pozemků. Čili tady vlastně se odkrývají určité diskrepance, které zřejmě budou asi díky tomu řešení toho projektu sát i do legislativního procesu, pak se některé věci budou muset upravovat. Ono je nádherné, když v té zemědělské krajině uděláte mokřad. Ale pozor, díky tomu, že to budete mokřat v zemědělské krajině, tak naopak za chvilku se vám z té vody v tom mokřadu stane koncentrát všech chemikálií. Až na těch polích kolem toho mokřadu, že prostě hospodaříte a to všechno se samozřejmě do toho stáhne. Určitě bude docházet k nějakým opatřením na záchyt vody v krajině, ale určitě to není to absolutní a jediný možný řešení. Nebo který přinese to řešení. To se obávám, že ne. To je pro dnešek vše. A příště se nezapomeňte zase dívat na Českou vědu. First was not my...